Ahoj, děti. Strana nadepsaná s prázdný obdelník je zakončena čtvrtým cvičením. Prosím, jaké je zde zadání? Přečti řádky. Takže budeme tady číst slova, dokonce tady větu, tak pojďme se připravit nejdříve pomocí motýla. Takže nejdřív poletíme první slabiku a potom poletíme i hned druhou slabiku. Nic nebudeme opakovat. Pěkně, jeden motýl za druhým. Tak, letíme. Se le. Sele, to je mládě prasete, že jo? Tak jedeme dál. E, -sa. Na začátku byla jenom kytička a essa. Jo, to jsou ty dvě nejvyšší karty. Esa. Mhm. Sa, ma. Tak někdo je, nějaká holčička je doma sama. Nikdo není doma, je sama. Výborně, tak teď se ještě připravíme tímhle způsobem. Takže ještě jednou čteme. Sele. Ano, už plynulej. Esa. Fajn. Sama. A teď to máme větu, tak jdeme na to společně. Ema. Má. Sele. Výborně. Takže ještě vy sami přečtěte. Sele. Essa. Sama. Emma má sele. Tak a já si myslím, že jste připraveni, abyste si toto cvičení přečetli samostatně. Takže přerušte video. Dobře. Přečtěte a vraťte se. Já to ještě potom přečtu, ale je tady ještě nějaké interaktivní cvičení. Tak ještě budeme pracovat společně. Tak se dejte do práce. Výborně. Tak pro kontrolu ještě jednou přečtu já. Sele s důrazem na první slabiku, na začátek. Esa. Sama. A teď tu větu. Ema. Má. Sele. Výborně. Tak a ještě slibované cvičení interaktivní. Tak co pak to tady je? Aha, a kde pak je to napsané? Tak buď si vemte tabulku se stěratelným fixem a napište mi to tam a já to potom vyberu, anebo mi to jenom ukažte prstem. Kde je napsáno název tohoto mláděte? Aha, sele. Jedeme dál. Jsou tady dvě karty, nejvyšší. Ukaž? Mhm. Mm ESA. Tak tohle už jsme dělali kdysi. To je mama. Možná, že to někdo nestíhá psát. Kdo to chtěl psát? Tak si to vždycky přerušte to video a potom si to puste na další obrázek. No, jak se jmenuje tohleto zvíře? Ne, ne, láme. Mm -mm, houkejte, ono by to tam ani nedrželo. To je. Lama. Lama. No, a co dělá tahle ta holčička s tím rohlíkem? Mm -hmm. Kde to je? První řádek, poslední sloupeček, jo. Láme. Láme rohlík. A tahle ten rohlík potom. Kde to je napsaný? Ukaž. Děkuji. Mele. Ještě tady něco máme, jo, a to už jsme tady měli, takže fajn. Takže jsme si procvičili, myslím, dobře tohle cvičení a ještě byste to někomu mohli přečíst.